Na krev. Pane primáru, já jezdím na krev pravidelně, ale toto je tady něco zvláštního. Jedu na krev. Můžete říct, o co se jedná? No, tak je to takové symbolické pro tu transfuzku. Jedu na krev, v tomto případě na krev je jasné, a najedu, protože to je akce cyklistická. Je nás tu víc, kteří rádi jezdí na kole, je to hlavním motorem této myšlenky byla bývalá paní primářka Černá. A díky ní se tato akce už tradiční, je to takové naše specifické poděkování dárcům krve, se kterými se projedeme v přírodě a mají nějaké drobné očerstvení i v tombolu. A teďka, ale už jste tam měli, myslím, uzávěrku, to znamená, že do 23. A teďka, kdybych chtěl ještě jet, je možnost nějaká, Já nebo si není? myslím, že bychom to ještě dohlásili, ještě Dalo by se dalo to by se tak, to, že... ano. No a kolik tak asi jezdí? Jezdí kolem stovky účastníků. Většina tu kratší trasu, menší část tu delší, jako sportovnější. Takže propagace je ta výborná. Asi jo, No, asi to já si myslím, že funguje. z toho tak nějaký nový dárci taky asi vzniknou, že? A je tam aj nějaká prednáška, nebo něco tam někdo řekne, nebo si řeknete na Ne, zdraví, dáte si tam deci. začátek a konec té trasy je přímo na transfuzce, takže v rámci tady toho zahájení nebo eventuálně zakončení máme i nějakou možnost prohlídky té transfuzky a takové věci odbornější probrat třeba. No a jezdí aj nějaký starší, nebo jaká je tady, jak složení Tak těch myslím si, cyklistů že bývá těch většinou? největší procento je mezi těmi 30, 45 roky, ale i starší a i mladší, i děti se účastní s A rodičema. teďka ty kilometry, to jsou asi dvě trasy, že? Ano. Jedna je delší, jedna je kratší. Tak ta kratší trasa je do těch 30 kilometrů a spíš takové rovinatá nebo téměř rovinatá. Je tam možný si udělat výjezd kolem holého kopce, což už je kopec. A potom ta sportovní trasa je myšlená spíš jako terénní, ne úplně, ale lehce terénní. A tam nás bývá, nevím jestli 10-15, někteří jedou na vlastní pěst a s některými těmi pomalejšími z této skupiny jedu já. Už nejsem na špici, už dávno nejsem. Tak já jsem si myslel, že primár má být vždycky na špici No tak a tak vy oni... jste jako bývalý cyklista, také jsem se dozvěděl, že jako by... Ne, tak já jsem cyklista celoživotní, ale No. takový ten amatérský, úplně obyčejný. A po kolikáté to už Já pojedete myslím, že po asi? páté, teď A mám vy pocit. jezdíte pravidelně? Loni jsem maroval, ale jinak jezdím pravidelně. Ano. No tak dobré, teďka už akorát zbývá ten čas, takže vyjíždíme, nebo sejdeme se Sejdeme se po 9. hodině před půl tady. desátou přímo na transfuzce a o té půl desáté vyrážíme na ty obě trasy. A předpokládaný závěr akce je Tak ti u táboráku. u táborách ne, zase tady u našich klobásek na transfuzce a bývá ten závěr, ti poslední z té dlouhé trasy se vrací mezi třetí, půl čtvrtou asi v tu dobu. Tak děkuju a teďka hlavně to počasí. Ono má trošku pršet, ale Ale to by tak nevadilo. to by To v já si sobotu myslím. možná poprší, aspoň ty lesy budou trošku oprané. Jako Tak děkuju no primárovi a my taky René Kamrlovi tady z Transfuzky v Uherském děkujeme za Hradišti. podporu Tak trvalou. se možná sejdeme, když to stihnu. Tak všecko A dobré. budeme se Děkuju. těšit taky. Naschledanou.